Letošní den svatého Václava proběhl opět ve znamení setkání obcí na Čtyřmezníku, tentokrát již 20. v pořadí, které bylo spojeno s koňmi a jezdeckým uměním. Pravidelně se o tomto svátku setkávají občané Třanovic, Hradiště, Horního Žukova a Koňakova na pomezí těchto čtyř vesnic a společně se podílejí na přípravě celého odpoledne. Letošní příjemné počasí pozdního babího léta přilákalo množství diváků, kteří měli možnost vidět ukázky jízdy na koních. Soutěžící poměřili své síly ve skokové soutěži s překážkami, nejmenší soutěžící předvedli zajímavou jízdu zručnosti. Ostatní závodníci pak soutěžili v takzvaných barelových závodech a ve slalomu. Diváci byli odměněni ukázkou jezdecké disciplíny voltiže, což je nejčastěji označováno jako gymnastika či tanec na koni. Tato disciplína je považována spíše za umění než soutěživý sport a je uznávána Mezinárodní jezdeckou federací. Chlapci i děvčata, kteří se této disciplíně věnují, trénují prvky voltiže už od útlého dětství. Díky své fyzické zdatnosti a tréninku mohou předvádět svou neuvěřitelnou obratnost. Avšak voltižní ježdění může sloužit také jako terapie pro děti a dospělé s poruchami rovnováhy či pozornosti, pro jiné jedince mající problémy s hrubou motorikou nebo v sociální oblasti. Letošní jubilejní ročník setkání u Čtyřmezníku se i díky podzimnímu počasí vydařil a všem spoluorganizátorům patří poděkování za snahu a čas.